Ladies and gentlemen, dear friends, it's with great pleasure to stand before you today and share a few words on behalf of the Czech Christian Democrats. Before I continue in Czech, allow me to extend a warm and cordial greeting, along with wishes for success to all participants of this Congress from our Czech colleagues. Nacházíme se nyní ve výjimečné době. V minulém roce jsme jako Evropská lidová strana výrazně uspěli ve volbách do Evropského parlamentu a v současnosti jsme nejsilnější politickou rodinou v Evropské unii. S velkou odpovědností a s velkou mocí přichází také nová odpovědnost. Jsem si jist, že se silnými lídry, jako je Manfred Weber, Ursula von der Leyen či Roberta Metsoly, ji dokážeme plně naplnit. Českou republiku čekají tento rok parlamentní volby. Ty budou zásadní pro směřování naší země i střední Evropy. Poslední 2 roky nás naučili, že bezpečnost, na kterou jsme si zvykli, není samozřejmostí. Evropa bojuje o své místo předních ekonomických velmocí a proto nezbytně potřebujeme zodpovědné a akceschopné vedení. Můžu vám slíbit, že jsem si této odpovědnosti vědom a jako KDU-ČSL budeme spolu s našimi partnery v rámci koalice Spolu bojovat, abychom na podzim zvítězili a posílili tak opět naši rodinu Evropské lidové strany. Svět, jak jsme ho znali, se nám mění před očima. Mění se technologie, ekonomické prostředí, vztahy mezi státy, mění se bezpečnostní rizika. Je třeba, aby se v těchto změnách Evropa neztratila. Jako křesťanští demokraté věříme, že svoboda, solidarita a odpovědnost nejsou prázdná slova. Víme, že demokracie se musí bránit. A proto stojíme pevně za Ukrajinou. Nejenom slovy, ale i konkrétní pomocí. Chci zde poděkovat všem státům a vládám, které se aktivně zapojily do muniční iniciativy naší vlády České republiky. Donald Trump tvrdil, že dokáže ukončit válku za 24 hodin, ale místo konkrétní pomoci přináší zatím spíše chaos. Spojené státy zůstávají a musí zůstat naším klíčovým partnerem. Vážíme si transatlantické spolupráce a chceme ji nadále rozvíjet. Ale zároveň musíme být připraveni postavit se sami za sebe. Bezpečnost našich občanů, obrana Evropy jsou pro nás nejvyšší prioritou. To znamená nejenom investovat do vlastní obrany, ale také podporovat evropský průmysl, výzkum a inovace. Evropská soběstačnost a potravinová bezpečnost neznamenají izolaci. Znamenají odpovědnost a také schopnost být spolehlivým partnerem. Evropská lidová strana musí být silou, která prosazuje silnou a obranyschopnou Evropu. Podporujeme hlubší spolupráci v oblasti obrany v rámci Evropské unie i Severoatlantické aliance. Česká republika plní závazek vůči Severoatlantické alianci a výdaje na obranu již převýšily 2%. Směřujeme k minimálně 3% nejpozději do roku 2030. Jasně jsme se k tomu přihlásili. Dámy a pánové, naše činnost musí směřovat k podpoře společnosti, která nejenom prosperuje, ale která se také řídí zásadami spravedlnosti, ohleduplnosti a solidarity. Děkuji vám všem za vaši pozornost a oddanost našim společným ideálům. Pokračujeme společně s cílevědomostí, odhodláním a jasnou vizí prosperující budoucnosti naší společné evropské rodiny. Děkuji.